Divadlo na Výšce Hořovice uvádí Casanova na Duchcovském zámku, léta páně 1798. Podle hry Karla Gasauera, překladu Josefa Balvína, úpravy a režii Slávky Hozové, hrají Giacomo Casanova, Ivo Kubečka jako host, Žofie Krumbajtlová, Katka Hasmanová. Audio a výběr hudby Karel Hasman. Ty mě posloucháš za dveřma? Počkej! Já nechtěla bych. Jsem ráda, že se vám líbí. Ale jste taky určitě měl všude, kam jste se vrtnul ženský, že jo? No, jenom a o tom byste měl psát. To lidi rádi poslouchají. Hrájte! Vy se budete škořit v síře! Už nemůžu. Bylo to víckrát. A dám si s vámi v žádném kotli povídat nebude. Vrází celý život. Jedno smělstvo a hazard. Je mi vás líto. Teď je to píšu jenom proto, abych zahnal Luru. Tu skličující chorobu, která mě tady v Čechách ubíjí. Tak a proto budu psát. A třeba jenom pro sebe. Ne pro ty závistivce, kteří mi nevěří. Toho podplatili. Aby ten trouba... Naše ptáří demokrát. Stavím to za protižnou do mužskýho léta, jsem nějaký uzaprtanej. No promiň. Jak mě chceš srovnávat s tím svým Litvinovským víkem? To je dovoleno Jupiteru. Soupeřná. Pane Markýzy. Soupeřná ještě ti to nikdy neřekl. Tak jim nenadává. Já moc dobře vím, že člověk potřebuje někoho, komu by mohl všechno povědět. Oba úvahy byl jsem okouzlen. Příroda zavelela a my jsme museli jejího volání uposlechnout. Oznamuji světu, Žofie Krumbajtlová byla poslední láskou slavného kasa. No. Ještě před několika dny jsem byl přesvědčen, že žít tady v Duchcově je martyrium.